Takže zdravíme všechny blázny na prvním zápase BCT Game Changers Champions, nejlepší ženské a transgenderové týmy Valorantu. To na co čekali celý rok. Let's go, Bedra na duelistovi. Je tam někdo transgender v tuhle lobby? Myslím, že ne. A jinak je tam docela dosti. Oj. Rok si jen trochu zapomněla. A to se stává. Trying to gain a little bit more map control, and she actually Mimi. punishes Bizarra, equalizing things in this pistol. Oj. Honza pták. Trochu zabloudil. Kam to plantí? Speciální plant místo mají tady Liquidi. Viper volley. Divočina hrozná. Isa? Iso hraje? Iso vyhraje. Hele, to je můj smoke, Honza. To je můj smoke, normálně, to jsem házel já vždycky, protože nemám line-up. A Iso? Na to umřel. Sakra. Mimi je zatím on fire, ne? Měla třetí frag, ukrát tady Bulldoga. Oj. Solo play zatím hodně tady. A ty pistolky Roxy solo. Potom tu je ten solo. Uvidíme. Mimi zatím jede, no. Mimochodem, tohle je první ever Game Changers Watch Party tady. Fun fact. Za ty roky. Odchází do Viper Wallu z marketu. Nebo tam od ruky z toho Elba. No, to by nedoletělo, to hází z Elba, jo, tam Viper. Tam musí být dírka potom taková trošku. Sára. A to je bonusík jenom. To je bonusík. Jaká Honza kamera. Víš, tam je tam vidíte tu mezírku, chat, to je Viper vole? A asi to je jedno. Retake wall v akci, chat. Od Viper. Antiplant. O, ten nade. Starý nebyl double kill. Sáro! Sáru to vůbec nezajímalo. Počkej, tady Iso ještě live. Iso ještě live. To by mohl vyhraný bonus. To může vyhraný bonus. To ne. To ne. Ten plant je dobrý, jako no. Ten už plantí po třetí. Aha, tak není. Ale počkej. Vás! Týpek tam nahypil. Will she get it? Alieni. Oj, Bastard. Tak jmenuje. Bastard minus. Halo? Tradujem to, ale holky. Já tohle jde sázet. Na všechno jde Valorantu sázet, ale je sponzorovat saskovka, ne? To snad dává smysl, ale pěkně G2 Glance, ale Petra, ale Glance tam celý kolo hraje na boxíku. Je boxík milovník. Pepa PS na info. Okay. But the trade's continuing to be perfect for Team Liquid. Seekers coming out to get information as well. Bizarra moving forward. Nice wall bang to drop Sarah. As trying to connect onto Roxy, unfortunately gets denied, and Daiki now has to try to win only with the Sheriff on a 2-on-1. Oh! Varmapová videohra. Bude po flash? Od Daiki? Ne. Je, nejde vyhrát proti Mimi. Mě plentí furt stejně. A, už ne. Plant na elbow trošku. Daiki. Daiki to vůbec nezajímá. A, Honza Bumbot. Oh. Georgina. Se olízla z toho, oj! Nějaké rozebrali, ne? Nějak to rozebrali. 5 midlos. Oj! Kamaríde, to nejsou špatný shoty, ale Isa je ale agresivní Viper, koukni na to. Isa už bere space. A ten movement?
Ono se actually katuje angly. Look at this. W movement. Zase ten plant jsou úplně uchylné na tento plant. Bastard mi dělá tlaky. Mě dělá taky tuhle ten play třeba. Třeba hezky zahrané. Ha, line up na smouček. Viděli jste line up na smouček? Od ruky. Ale takhle umíráme už po několikátý holky. Pozor na ty openy. Budu muset tady úřadovat lehce. Oj, teď jsem myslel kvůli tomu play. Stane se, bastard, nevadí bastardo. Komu fandíme? No zatím nevím, zatím hezkému Valorantu, asi G2 a Bastard. Bastard jsem se skamarádil, stihla to, reaction time. Že tady ještě naplantili, ne? To je jak stihla? Tak 14 jo, reaction time, no. G2 fell off, jako Petra na race místo kohokoliv. Už to Serek nehraje race. Ale zase čem by byl broken, jako. Nebo už nebyl? No. Oj! Isa. Pojď Sarah. Sarah. Kamo, pozor. Pozor, tady se střílí balísky. Ale hádám, že na Eko nepušujou G2. To mě nenapadlo ještě. Boom! Ještě. Klobouček hodila rovnou. Oh, jaký smoke. Oj. G2? Oh! To byl line-up jak blázen, už jsem to viděl. Ale to je dobrý. To je jak to krosla bastardo. Proč Chamber místo Cyphera, když Cypher je S-tier? Protože si myslí, že je on, nebo ono. Oj! Sára. Fuh. Skoro to byl Miroslav obkreslil, ale zachráněno. Co bylo za kolo, by the way, tohleto? Byl best split skrz spawn, nebo... They've got the numbers, they've got the util. Jsem to nestihl ani analyzovat. To byla raketka taková na vystrašenou. A Roxy, fun fact, teďka se jmenuje podle toho klubu v Praze. Tady máš odpověď, proč hraju Chambera. To není hezký koleso pro G2. Podle mýho notýsku to kolo není hezký pro G2. A můj notýsek jakoby... Honza sečil. A to nebyl Patago sečil, to byl Bastardo sečil. Mimi. To je škoda, to mohl být klip. Ale Bizera. Už se tak rozstříleli mi přijde. Už se rozstříleli mi přijde. One way smouček line-up. To mi dělá dobře, jako. To mi dělá hodně dobře tohleto. Všichni Viperovli, co používají takový znám chat, people said. Oj! Vás happened. Georgina je minus. Za 3 vteřiny. 3. Counter trailblazer coming out from Daiki, though, as Glance is able to at least open up a little bit more of that A-side spike yet to get planted. That pressure still coming through. I mean, it's a fair 2v2 if they go Mimi. now. Aj. You mentioned it. Aj. Right now. Rozpadá se to, chlapi. A slečny. Thankfully, Glance and Sarah are also quite low. Flash though does not get any Divočinka. It's a nice ping pong. Kamo versus ISO. The 1v1 now comes into contact. Spike is still planted in. Vola, respektuju tu volu. Respektuju tu volu zapnutou. And also halfway for Oh. orbs. So a lot of them focusing towards this B site, and that's a beautiful entry by Mimi.
Mimi! Říkal, že Mimi je ostrá. Ten tam tak se dneska moc nehodí. Co se děje, co se děje, co se děje? And unfortunately, they're able to lead for G2. They're able to get a couple of them down. Oh. Until Iza instantly becomes the last player remaining. To druhý už neměl zabít Mimi, ale stuck towards the spawn. Vem na týsku. Ale prostě je bez split nějaký, no. Honza Molotov, pozor na něj. Petra Bojkovská. Slay! Slay! Mimi nejde slaynout, ale Mimi nejde slaynout. Daří se dobře. Ne to, ale chci vidět Bastardu, jak dá triple kill teďko. Abych si cítil ještě líp. Bastard dá triple kill. Pojď, jeden. Kámo! Oj. Isa ale ještě nemluvila. Co se děje, holky, na tom defendu, ale... Že ani jeden kill vypem jsem neviděl, máme Chambera jako holky, pojďme. Let's go EG. Ne, to je EP. Let's go EP tam řvou. A pojďme, první kolo za defend. Ale why is Daiky playing solo, man? Bastardo, pojď ještě. Bastarde, neosrdí šampionka. Ještě dva. Halo. Halo. Bastardo. Nice. Kámo, přísám, že on tam nevidí, actually tam nevidí, ale když máte vysoký jalovec, jako je, když máte vysoký grafický nastavení, tak tam prvé dělá tuhlety Petra, tak dělá tuhlety smoky kolem té voly, který na nízký tam vůbec nejsou. Petra! Bastardo! To se děje! To jsou palice. Proč pojde C4 na swing? Otazník mini, to je Spike Peak. That will force G2 to hold that W. Smoke towards the back. The execution's coming in. Pojď mi si byl klip, jaký klip? But the Paranoia misses Petro, but at least catches the opponent left. Team Liquid. Team Liquid je zpátky. Low on HP, but still has support. Finally falls to je, to je overtime price. Gecko klub. Line up. Ten potřebuju. Naposledy jsem zakryl tuhle ten smoke, tak jsem to hodil někam mezi to dildo uprostřed midu. OT price. OT price. Ty vole, to spotla však 5, ne? Bramborový sečo. Stane se. Honza bombička. Honza push, but why? Bastardo, tohle je dobrý sečo. To já jsem taky fanoušek. Důležitý, že to jednoho ještě urvala. Na pískej konec. Pískej konec. Isa má angle, Isa by měla angle na to profulení. Pojď, dělej. CK. No, fakt zabil! Overtime price. So a little bit of misdirection, but this is it. They're all grouping and this B hit Pojď, on the way. Manzeru. The Seekers towards the air couldn't hit the shot. Now also hit by the Seekers. Roxy gets the first blood. To je finito. Kde je Honza shorty v kapse? Ale že by tady hrozně pískal. Dajky. Bizera? On nevidí tu zbraň?
Vás, jaký to zabilo! Bastardo! To je GOAT! Paranoja na tap. Paranoja na tap. Paranoja na tap a Bastardo triple kill. Paranoja na tap, Bastardo triple kill. Nice, paranoja na tap. Paranoja na tap. Paranoja na tap. Paranoja na tap. A Bastardo triple kill. Paranoja na tap. A Bastardo triple kill! A je to OT price chat, já se omlouvám, ale prostě já tady mám ten skript pod monitorem. Asi nebudeš takhle něj mít. Double angle. Čekal jsem toho ostřejší. Za Petru trade je W, OK bro. What the hate. A jaký bez split? S paranojou. What? What are blood cooking? Chat, jakoby... Kdo to říkal, že to nebude ani close, ty And there's another super high low. Not good enough here. 4 přežili. A poslední kolo prostě už nás dají. Tady musí Sino neumřít a hodit Honzu Molotova. A stihla to. Bizera? Co dělá Bizera? Bejtí! Ani na kontakt netradne. GG, ani to není close. Bastard kluk, Bastard ještě žije. Ticho, Bastard ještě žije. Ale ty vole, co to je za flash? Co to bylo za flash? Kamaráde, to je jenom sabotáž. Kdo jiný než Petra to ukončí jako. Jedem. Map number 2. Možná, že uvidím Odina na té jasce. Nebo na Vipera. Ty vole. Jezdíme ale. Jaký heal z TikToku. Petra, na rejce znovu, ale. Doubters, any doubters in the chat? Potential flash to allow Petra to swing right after for the boom bot. Any doubters in the chat? 14 liquid for the retake. Roxy with the first contact, but it's going back and forth. Stane se. Stresy. Snake bite to delay at least to allow that rotate to happen. Kaj byl taky handsome, no, nepravda. That's beautiful by Daiki. So fully surrounded right now. Oh. Oj! Daiki on the flank. Petra zpátky. A jeden Cancerův kňour. Svůj osobní accessory. Tady vole, teďko jsem tady staknul na tom na týdlistu týpku, když tady hrajou mé o život holky. Still works out for a couple of kills for Team Liquid. 2 shots with the shares from 2 players being Bizarra and upgrading into weapons. Pushing back against the spawn. Nice little retake attempt here though. A 2 versus 2. A tap on the spike. Actually committed to halfway at least. There's that double swing in the end. Back. Anchoring positions on the pulse plant, not really planning for C main, so everyone's within the C site. So Daiki gets a first retake on to glance, and the retake's looking pretty decent for now. Bastarda je konzistent, ale and there's that first easy kill. Wall comes up, but didn't know the Honza sluchátka. Honza špuntové sluchátka. Roxy je cute. Roxy je cute, Roxy je emo hlavně. Bastard! Nepamatuju si. Beautiful timing from G2 to get the first pick, and there's a showstopper for confirmation, allowing Roxy to trade it right back. Beautiful flash though and gets. Jako hodně přetahovaná tuhle ty hry, ale hodně přetahovaná. Bizarra is comfortable just throwing that lockdown down even before they started the plant. To je zničí, ne nebo? Starý neby to zničil. Doesn't break. Pepa Petra! Pepa Petra! Tam prostě vede 0 na sečnu. Any Petra haters in the chat. Je tady stále nějaký hater Petry v tomto chatu. Nebudete jíst. To je dobrá ultina. Takzvaně zahraj si. Dneska bych koukal na sebe. Ne. Missed the satchel. Second one too far away. Whoa! No way!
No, that shouldn't have happened. That opens up C. There's only one player in there. That's Georgina, who also gets dispatched by Petra. Tohle kolo jsem zmatený. Zara, where is she at? They just broke the turret. They know she's close. Ale... Back towards a little bit too far out. Maybe force to rotate, and will this force to rotate at the same time? From W, ptáčník. A ta Georgina tam, jak to má uhodit Georgina jako... Halo? Jak to měla uhodit Georgina? Dajky! A Dajky to zachránila ještě. Čau Lixi, komu fandíš? Hezkému Valorantu, ale asi G2, ale bastardě hlavně. Tak to je škoda. On to stiknul. WTF? WTF? To bylo divný kolo jak svině. Double satchel. A je minus. Ten smoke? Kámo, ten smoke? Co to bylo? Ten smoke normálně zabil kamoše. Second flash available. Aby se vyflašil tu Astru, ne? Cosmic Divide on the other end. Double swing on the top of heaven on the B tak zmatený, tady to je tak rollercoaster, fakt. Only Mimi on a 3 versus 1. Not even a sight at this point. And as the wall comes up, G2 is looking for the surprise. One playing anti-flash, now the double swing. Jedu prostě každý den podle kalendáře. Dělám všechno prostě podle... Si nalineu prostě celý den předem. Tak nemusím na ničem přemýšlet, stresovat se a všechno to mám napsaný, ale mám prostě 10 věcí vždycky a čus. Co je stalo? Popin! To je NT, ale kdyby to lepilo, tak to mohlo vyhrát. Satcheling in is Bastanda, just around the corner too. There's 2 players within G2 trying to swing out and get a timing. There was a wallbang with the dink, but no kills coming out from Roxy. And you hear the rotate come out. Gina's comes across the corner. Co je za timingy, ale? Spawn against Sarah, who's just delaying falling back. In the off angle for 2 kills. And that's now Bastarda in a clutch situation. Bastarda is going to move in for the plant. Tak co Bastarda? Double kill lineup? From behind the backstab kill. Akorát, že vůbec. A Glenn je úplně milovník tady. Stát nahoře, a oni furt hrajou double angle ty G2. Nevím, jestli to je něco, co by se mělo shoutoutit. To, že to stáhla. Už prostě... Pojď! To je 10 krásných slečen, hrajících hezký Valorant nyní, který znám i a příští hru. Bude EG versus nějaký asijský tým a v EG... Oj. EG budu překvapen. Tak Glenn furt jenom stojí někde nahoře a furt jí to vychází, já to nechápu. People said. Pak se to písnem všechno. Jako odkroutí shiftu, no že si odskrimujou, no na skrimy a jdou pryč a už nedělat žádný individuální nic. Nebo 2 měsíce? Nebo? Kámo, neříkej mi to, se nechají dotáhnout ty G2 ve Valorantu. A Petra je zde. 2 players had to play their heroics now, but the Seekers in a flash. There is that push up towards the waterfall, but only good for 1 Daiki falls. And more utility on the support coming out from the new IGL Mimi to allow Petra to... The saving grace for G2 is at least they had the Viper's pit on the other side, so they can keep all their so fighty tohleto. 4 kills for Mimi. Okay, tady máme play turné zatím. Krásný line pro Mimi a G2 pro G2 Esports. Ace dokonce. G2 z GG. Człowieku, porywam twoich ludzi na melanż, bo tutaj jeden, drugi, trzeci to umiera po belach. Z lewej suka daje dupy, z prawej żyga kolega. Ten pojeb kręci story, że już poznał rapera.